Tady prostě svítí červená a on kurva je vzal, tyjo. Tam musíš. Tam. Já ti neuhnu. Tam musíš. Nějaký důchodce. Tak ho vystoupíš? Já nevím, co mám dělat. Jako... Co mám dělat? Ty? Můžeme.
To se posral. To se úplně... To je důchodce, to je ženská. A jo, žena, no tak to si děláš srandu. No, tohle je stry. Ty ono jí to snad 10krát chcípo. No dobrý, teď už ani netru, prosím tě. A zase jí to chcípo, hej. Tam má snad... No, tam, no, hlavně, ať nejde proti směru. No ty králo. A ono to pošerlo do pravýho přes tu dvojitou konou, jo. Moc, že se ani nepodívala, jo. Moc, že se ani nepodívala, jestli tam něco jede. No tak to jsem ještě nevěděl teda. We always give it one last try. Yeah, you've watched me break a thousand times. Now I'm all alone, 'cause you never show. You say you will, but then you don't. That's how it goes. Don't wanna know. I'm turning off my mind so I get by. I just wanna be happy. Aha, dobře. Ty debile, nebo je další. Ježiši Maria, kurde, doprava, kurde, máš je. Píčo jedná, ne? Ten telefon.